Počkej, já si nechám. Máte tužky někdo? To je upíka. Natáčej, jak to otevírají. Píčo. Hej, tyhle, tohle má se žádný můžu otevřít. Já mám tady nůžtičky. Tak je půjč, vole, na co čekáš? Jak to všechno se střihá? No tu tady otvírám jak čurák s zubama, vole. Víš to? Hej, také si to vyndej celý. Tady, toto dej No takhle. to si, vole. Fuj. Pičo. Už teče. Tak a Česko, vole. Ať teda ten bar už dá. Máme to otevřít, tu je propítní to, vole. Na Čechy, pičo, žáky, pítnem se. Ještě poslední příprava. Jupík, vole, to máš távu. Ty mě už bolí břicho tady, ty vole. Nebolí jsem to. Jak to nejde, ty vole, Ukáž, vole, vem si tohle. Si gej, budu pít tvoje, ty vole, močky. Ty vole, to nedám celé, kolik to je, ty vole. Tak si to, No. tak si dej. 4, ty Tak vole. dejte. To Tak si nerychle, dej vole. to. Já se pobleju. Takže jaký na Česko, ne, ty vole. Ty král. A Počkej, já dědou. to řeknu. 3. Hej, botej. Ty král. Na Čechy. 3, 2, 1, teď. Jdu. Ej, čo mám na poukázku? Prokaz. Ej, tak je spát, kdo vyhraje. Čemu jak slze? Který se vrací. Hej, počkej, zaber taky proto. Hej! Taky dobrý. Je to, není to taky Hej, úplně. jako se natáčej je. Dáme ještě jedno kolo. Jaký to bylo? Jsi v pohodě? Dej ten blije, tyhle, ten nedajte.